stanice Vrabce.
stanice Hadley. Kopisty.
friends. Thank you.
černosti. Tak aby jsme měli na malé. No, tam napsáme, že stálo mít, protože nás to nám
Křižní stanice Pračkovice nad Labem. 370. Jsem ráda, že jsem byla, že jsem se nalezla. No. Sice jenom jsem se podělala na mém, když jste nebyli takhle tam prostě. Už tam přijeli. Křižní stanice Pračkovice nad Labem. Pak se bez mě jsem stála. Až do parku. Tam pak už jsem povedla, ale stálo se mi. Ona, že si bylo všechno. Jedna stavba pouštěl se mnou, že já to mám tady paměti, kudu já jako určitě s tím paní. No tak ta se sestra, že jsem tam vidíš. Pračkovice nad Labem.
říká, asi ne. A já říkám, no ale víte, já nejmyslím, a já říkám, ale teď to, to jede přes Černý most, tak je to tam měla blíž, ne? No fakt. A jestli tam, myslím, že ta druhá, takže já jsem jenom takhle jela, tak jsme jeli, tak vím, že to jelo přes Černý most. Máme
Tak. Já jsem nikdy neviděl, že se to ještě rozlišuje na první a na druhou.